Nam dość karmą se dziś. To proszę i arestiam. Lazar, ty krása! Lazar! Kam jdeš, draku? A procházím se a pak jdu do Protivína na Belváš, nějakou tu slávu. Na Belváš, jo? No, hele, čau, čau, čau. Nazdar, no další, ty kokoska, se všichni ženete. Nazdar, ty vám mě dostal let, ty vole. V sobotu, kryptoní, 20 let na Belváči. Čus, ty vole, musím jít. Čau. Na to jde taky jdu proti výhledu. Nazdár, Kevo! Co ty tu? Kam se valíš? A já jdu. A byl váš. Kvůli kryptonu se vylez vody. Tak já se půjdu taky na Belváč. Takže všichni 16.7. od 18. hodin proti výhledu na Belváči. Metal, vole! Kluci, počkejte na mě, já jdu taky na Belváč!